Tak vás vítám u dalšího pokusu na to, když jsem ještě lehce ráno připít. A na stejné mapě, jestli se mi bude dařit hůř nebo líp, jestli budu vytahovat tudlu v penisu. Proč mám tuhle mapu? Jo, to bylo zahřívačka, aha. Oni trošku změnili něco, ne? Jsou boti, to bude nuda. Já myslel, že to budou lidi. Ale třeba bot rozkopuje masterový držku. Počkej, já jdu za ty. Já nejdu za policajty. Tak to ani náhodou. Tak ještě kousek, já to za chvíli utnu. Možná, že z toho udělám. Maserismus žije a pak se však po pivu poblije. Je. Počkej, já jsem na blbý straně. Aha. Bot Kelvin. Jo, alkohol dělá svoje. Nemůžu vyrážet do boje. A Minecraftu pak to je. Prostě je to tak jednoduše, to je. THAC, to je prostě bez mý práce, nemůžu trefit bez tý revoluce. Abych měl začít aspoň hrát proti těm botům, že? Když se dostanu aspoň na tu zlatou kudlu. Jo, už se asi nedostanu, ale jo, stojím tady v CSku a taky jen tak blbě koukám a možná akorát jenom jako stovák houkám. Střílím na prázdného, střílím do spoluhráčů, jakoby. Kde? To nevím. Ne. Tyba, viděli jste ten lak? No. Tak jo. Tohle asi nepůjde. Bez práce! Tam stál. Já jsem šel prostě po něm dál. Bylo jenom z práčky, prostě jen tak bez žímačky. Kolik mám ping? Teď mám dobrý ping. Takovej ping, no teď už je horší, ale to by nebylo. Nejhorší ping, co jsem kdy měl. To jsem vlastně nechtěl, abych ho zapomněl. Taky přes 900! Typni! No! Tak jo. To byl total fail. To je fail za failem. OK. To mikrobím v okolí, abych zasázel sazenice. A netrefím ani hovno. To je pardon. Tyjo, já ho trefil na slepo. Jo no. Můžete říci, nebo prostě jen tak buchtu upíci. Humpa žumpa! Tak tohle jsem vůbec nemířil. Doufám, že stihnu. Oni tady nejsou lidi a oni mě dostávají boty. Boty mě dostávají! Já bych si potřeboval koupit jako nový boty, aspoň na zimu. Zimní obuty. Počkej, už teď to lítá. No sere, víš, že teď to lítá. Lítá to normálně ze předu. To je divné. Já neuteču! Jak je to klasický server, abyste si nemysleli, že hraju proti botám, no, jinak kdyby to nebyl, tak bych tady nebyl s tím, co není debil, že jo? Na, a když se snažím natočit master, prostě pořád nejde, jo? Tak se mu prostě najednou nedaří, když se voda na kamnech vaří a
to jsou akorát dovadin. Já bych měl začít trošku repovat, abych musel někomu poděkovat. Ale děkuju všem, kdo jste tady zbyli. Dobře. TAC, TAC, bez mý práce, bez mý inspirace, nemůžu mít něco jen tak lehce v ruce. Je to akorát rým, může to být i dým, co tady já dávám, když mám lagy a také jenom jako Fénix. Popela, kurva, postává! No, ono to asi nepůjde, takže se na to vypadnu. Hele, kolega zavřel dveře. Dobrý, já bych byl rád, kdybych aspoň něco dostal, protože jsou to boti, tak nevím, jestli někdo něco dostane. Tak jo, brokovnici nemám rád a deserta taky ne. Počkej, ty jsi tam despawnu? Jo, dobrý kill. No. CSGO. Ho ho ho. Jsou Vánoce, když po vás všichni jdou. Vedle kámo, máš. A co mám, vlastně máš, co mi dáš. Jo, může to brát jako maserismus, humpa, a já bych potřeba projít dveřma, odpadní. Doufám, že jsem tam. Tak, opakovačka, ano. No i tam nebyl! No, takhle to nějak vypadá klasicky občas, když hraju jako kopko. A takhle taky. Ale není to takový průšvih. Že nemám tolik smrtí, jo. Jo, že nemám tolik smrtí, když mi někdo tady cesty drtí. Jo, tak když mě nesundá ten vlevo, tak mě sundá ten vpravo. To je super. Jo, no. Já tě sundám kudlou. Pojď, vole. Bob. Tak. A další zbraň, co nemám rád. Tak je snajpka. Já se prostě většinu času netrefím. Yes. Ale Scara mám rád, jako moc miluju Scar. Dobrý, tak se zkusím tedy, takže mu to dám. On šel nahoru, tak ho vyndám. A nebo vyndá giloty na mě. Okay, tady nikdo není. Proč domácí není? Tak. Tak vidíte. O, dobře. Okay, to je blbá strana, já chtěl jít na tu druhou blbější stranu. Okay, tady to jde. Op, nejde. Tak jsem si zlomil nohy. Dobře, maserizus, no. Jo, maser fail. Dneska fakt hraju tyhle hůř než ty boty. No, dobře. Doufám, že to brzo skončí. Jo, s tím se nedá pořádně střílet, to není fér. Už vidím, pokud bude nějaký komentář. A devítky taky nemám rád. Masere, proč jsi měl ten
polotěžký kulomet a nedokázal se strefit. No a já nevím, jaká bude odpověď. Oh. 20 ku 26, no to je pěkný průser. Takže jsem mohl 40 proti boku. Tak. To je jako co tady dělám. Já ho aspoň jednou trefil. Se pomstil, jak se mohl pomstit. Dobrý. Ještě jednou, ať mám další zbraň. Ježíš, to jsou samý devítky. Nemám rád devítky, nemám rád medvídky. Mám rád medvídky, samozřejmě přišel. Já ho zkusím kudlout! No, kdyby šel zprava, tak bych ho dal, že? To můžu přepnout na dávky. Ale to jsou stejně v prděli, tak jako. Dobrý. Snad možná tohle bude ještě horší video. Takže jo, burstení a burstenice, Master se s váma loučí a jsem rád, že jsem dostal odměnu. A až se z toho všeho vyspím, ještě dospím dneska ráno nebo někdy, tak se pokusím natočit další Call of Duty, Call of Duty CS, Counter-Strike, Global Offensive, Call of Duty Ghost. Takže Call of Duty Ghost a maseřina burstenina. Hezký den!